Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u dalšího dílu ze série Rally Championship Extreme. Dneska nás tady čeká USA, tady máme první dvě mapy. Nějaký popisek k tomu. Vidíme, že jo, tady máme, že to bouře, tady že je to sucho, tak těžko říct, nastavíme radši pneumatiky do mokra. Ať je to jako jistější, necháme střední, dáme šotolinu a výšku podvozku vysokou, kterou nám to tady připravilo samo. To se myslím hodí minimálně v té první mapě, dost možná v obou, oni ty americké mapy jsou takové hodně skákavé. Takže to je k nastavení všechno, já to rovnou pustím, takže tady vidíme Ameriku, taky ten klasický načervenalý povrch. No začínáme takhle v horách, tady vpravo máme sraz dolů, když se tu vymáznu, tak letím. Já tu pojedu trošku opatrnější, jinak máme pořád toho Volkswagena Golfa. Nakonec jsme minulé tady nekupovali žádné to další auto, protože jsem říkal, že... O, vidíte, jak už mě to nadhazuje tady. Tady se teď hodil, že jsem měl ten vysoký podvozek. Jak jsem minule říkal, tak si nebudu kupovat žádné auto teď, mohl jsem si už koupit nějaké to Subaru základní, nebo Lancer Evíčko. Ale já jsem si nic nekoupil, protože teď, když vyhrajeme tady to, tak získáme peníze na oktávku, až budeme moci jít s oktávkou, což je jedno z těch topových aut. Takže s tím potom zajedeme ty poslední dvě skupinky závodů. Jinak ten Volkswagen je dost dobrý, jak už jsem říkal, takže by tady s ním mělo jít v pohodě to zvládnout odjet. Zatím teda tady jedu jak úplně, jako kdybych byl po tahu. Ale... ono to nevadí, naštěstí ztráta jenom 2 sekundy, sice 7. místo, ale tak to místo reálně není nějak důležité, tam je důležitý jenom ten čas. Místa jsou potom důležitá až v celkovém vyhodnocení vždycky toho jednoho státu. Protože podle vám to dává ty, podle toho vám to dává ty body do toho celkového hodnocení v tom šampionátu. Tak, už jsme na druhé pozici, tady na první pozici je Heinonen opět s Fordem Focusem. A za námi je právě ten Polsk v tom Lancer Evíčku 5C. To už jsme si právě mohli koupit. On je to dost dobrý auto, já mám ty Mitsubishi nejradši tady v té hře, ale tady pro účely streamu právě se snažím jezdit spíš různě ty auta, které mají něco společného tady s Českem. Takže nejdřív tu Felicii. Jsem vzal toho Volkswagena, který tady je dost populární v Česku. A Volkswagen a Škodovka, minimálně už ta v současnosti jsou víceméně to samé. No a nakonec teda pojedem tu oktávku, která jednak je dost fajn auto. A potom je to Škodovka, no. Jinak v těch autech není zas takový rozdíl, většinou prostě máte v té jedné kategorii všechna ta auta dost podobná, takže až teda na tu první kategorii, kde máte Ford Pumu, které dost vybočuje, které je sice v první kategorii, ale je výrazně lepší než všechny auta z první, z druhé kategorie, bych řekl. Ale jak prostě ve druhé kategorii, když si koupíte prostě jakékoliv auto víceméně, tak to bude podobné jak tohle. Ve třetí kategorii je to všechno taky víceméně nějaké podobné. Tak, nakonec jsme dohrali první. Focus byl těsně za námi. Takže náskok nemáme téměř žádný, ale pořád jako fajn, aspoň jsme tady neměli žádnou ztrátu. Rovnou pustíme další závod. Jo, tak v této mapě mi je dost k ničemu to, že tady mám ten vysoký podvozek, protože tady jsou prostě široké hladoučké cestičky. Teď jsem mě neposlouchal, říkala leva. Jinak vy máte ještě značky nahoře uprostřed, to jsem vlastně nezmínil, ona nejenom, že to komentuje ta holka, ale ještě nahoře máte vždycky značku, kam máte jet. Nebo nevím, jestli tam vždycky, ale často. Ale já, protože jsem se tam nekoukal a neposlouchal jsem jí, tak jsem tam nevěděl, jestli mám zatočit doleva nebo doprava, takže jsem tam nezatočil úplně dobře. Jinak tady vidíte tu obrovskou silnici. To není jak tady u nás v Čechách, no.
tady si prostě já tam můžu jezdit kde chci, úplně nádhera. A mě to takový hladší než u nás v Čechách, no. Tak, máme pátou pozici zatím. Nedaří se mi probojovat dopředu. Před námi jediný Čech tady, Malčik. Nebo Malčík se asi teda jmenuje spíš. A první zatím tady oktávka, jak můžeme vidět. No ale ztrácíme necelé 2 sekundy, no a už jsem je předehnal. Malčík taky se dostal dopředu, takže ten za námi hned druhý. To je to trošičku hází. Tak, tady mám velkou zatáčku. No a tady ta mapička je taková fakt prostě pohodová, tady u toho si můžete prostě napůl spát, protože tady máte prostě, jako teď to trošku házelo, to bylo nepříjemné, ale jinak tu prostě máte široké cesty, nemáte moc kam vyletět. Prostě taková pohodička. Řízení poškozeno, no to jako trošku to je hází, popravě řečeno, no to není zase tak rovný, jak to vypadá. Trošku to hází, takže mi tam poškodilo řízení. To se mi u toho Volkswagena stane skoro vždycky, když takhle jezdím po nějakých těch upánkách. On má asi dost náchylné to řízení. Tak, checkpoint, vidíme, že je série 3 rychlých úseků za sebou zelených. Takže tady pokud něco nepokazím, což takhle široký mapě, nevím, co bych měl pokazit teda. Tak bychom měli mít zajištěný nějaký solidní sekundy, trošičku náskok do těch dalších dvou závodů, což se určitě bude hodit. Tady máme checkpointek. O, tady to leva. Tak jsem to říznul trošku moc, naštěstí jsem se udržel na trati. No, tak tohle, dobrý, ustál jsem to, tam jsem to projel hodně špatně. Poslední úsek červený, ale téměř 6 sekund náskok, když se kouknu dál, tak protože tam měli samozřejmě horší pozice v tom horším závodu pro ně. Tak ve výsledku mám náskok 13 sekund na toho za mnou, takže to je hodně pěkný. Takže zase klasicky uložíme. A máme tu opravy, nebo spíš na opravy nemáme skoro nic, protože jsem neměl moc kde to poškodit. Nastavení, já si prohlídnu zkoušku, teď fakt netuším, co tam je. Jo, jedna z těch amerických map je určitě v noci, jo, to je ta druhá, tady vidíte noc, velká bouře. To je skvělý. A malý počet orientačních bodů. Spolupráce se spolujezdcem, no tu moc nemám. No, jako na tu, jo, tady je blato 90%, no tak dáme pneumatiky do mokra. Na šotolinu. Dáme střední výšku podvozku, tady si nemyslím, že potřebuju ten vysoký podvozek. Nebo potřebuju. No, nejsem si úplně jistý, no. Necháme střední, se středním to půjde zajet, tak tady máme závod. Jo, to je tahle mapa, aha. Tak tady popravě řečeno možná chtěl ten vysoký podvozek, no bude to trošku náročnější. Aspoň třeba uvidíte, jak to hází, když tam ten vysoký podvozek nemáte. Zároveň, jo, už mi to naskakuje. Ono to ani není tolik vidět, jo, ono to vypadá, že to auto jede prostě normálně rovně, ale reálně, když to prostě obládáte, tak najednou vidíte, že vám to nezatáčí, protože jste těsně nad zemí. Takže tady to bude trošku zajímavější, no, ale tak máme nějaký ten náskok z minula. Zas tak hrozný to nebude, pořád nemám nízký podvozek, mám střední, takže prostě když tam budete mít střední nastavení toho auta na všechny trati, tak jste tak nějak schopný to jakž tak zajet. No dobře. Tady jsem to zadal fakt špatně. Jo, jak teď vidíte, měl jsem zelený úsek, ale byl jsem až 7. a mám minutu 35 ztrátu, takže fakt netuším, co to znamená ty barvy, nebo obecně znamená to prostě, že to zelený, tak jste to zajeli dobře, červený zajeli jste to špatně. No. Takže taková rychlá kontrola, když tím nechcete ztrácet moc času nějakým... dobrý. Když nechcete ztrácet moc času tím, že se budete pořád koukat doleva dolů na tu tabulku, budete si číst ty sekundy,
Tak se jen kouknete doprava nahoru, vidíte, že to máte zelený a víte, že jste v klídku. Jako, je citelně poznat, že to víc hází, jak mám ten nižší podvozek, než v těch předchozích závodech, ale zase ono to takový zajímavější, nebo zajímavější, zábavnější, protože jak vám to auto fůj tak neposledně se vrtí, tak se musíte pořád starat, zatáčet doleva doprava, prostě abyste to udrželi na té silnici. Takový větší adrenalin, prostě s tím vyšším podvozkem se tam jen tak jedete a ono to kompenzuje všechny ty nerovnosti docela dost. No a zase se mi daří držet poměrně dobrý příčky tady, nebo ta zatím první příčku, což je určitě fajn. No a myslím si, že ta drncová část, která byla na začátku, tak teď právě přechází do té rovnější, takže teď už zase pro mě bude lepší mít ten klasickou výšku podvozku, kterou mám nastavenou. Takže ve výsledku asi to bylo správný nastavit to takhle. Vidím, že už mám zase tady, zase se jmenuje ten malčík. A já oproti němu mám tady náskok přes 7 sekund, takže to je v pohodě, teď hlavně trefit ten checkpoint. No a pořád, teď jsem to trošku vypad. Pořád se mi daří ten náskok navyšovat. Což je hodně příjemné, jo, tady. Tady je to ještě v pohodě v téhle mapě, tady, jo, tam má letěly stíhačky. Takový ty neviditelný. Tady mě to trošičku vyhodilo víc, než jsem chtěl. Já jsem teď pustil plyn, abych to tady nějak ustál. Tady v té mapě je to v pohodě, tady ta trať je docela dobře vidět, ale v té další, v té noční, tak tam je dost problém často, že vůbec nevidíte, kam jedete. Tam jedete skoro naslepo, ještě je to v noci. Pokud to tady dobře pamatuji, takže tam to bude jaký náročnější. Tamhle doprava. A máme skoro 10 sekund náskok na toho za náma, který má zase 5 sekund náskok na toho za ním, takže... Tak to jsem úplně nechtěl, teď hlavně vůbec netuším, jestli jedu správně, já jsem neposlouchal tu komentátorku vůbec. Ne, jel jsem špatně, takže... Mě to otočilo, když je to takhle někam do hájek, vás to vrátí, takže tady jsem ztratil hodně těch sekund. To je trošku škoda. No, pořád jsem dojel první, akorát jsem přišel o ten náskok. Což trošku zamrzí, ale tak nevadí. Aspoň se budu mít tady motivaci víc snažit tady. No a tady vidíte první roční mapa. Vidíte nádherně, jak tady fungují ty světla. Máte prostě takovou oblast před sebe osvětlenou. No a jedete po tmě. Já tady možná budu mluvit trošku míň. Abych slyšel tu komentátorku, protože bez ní je tady fakt příšerný. Tak, první checkpoint, no jsme první dokonce. Levá 6, jo. Jo, to je tady. Tak, tady jsem to nezal úplně dobře a nakonec jsem to ustál. To je tunílek a v něm checkpoint. No vidíte, že tu pořád vedeme dost dobře. Ono většinou v těch nočních mapách, pokud jedete podle té navigace, toho spolujezdce, tak jste schopni zajet dost dobrý časy, protože vy jste potom schopni jezdit dost rychle. Protože jedete normálně rychle a potom se tam před váma něco vyvalí, o čem jste nevěděli, jak se někde strašně rozmáznete. Jako tady bych třeba spadnul dolů. Ale pokud prostě jedete podle toho spolujezdce, tak vy jste schopni jezdit docela dost rychle, protože ovšem víte dopředu. A tím potom můžete nádherně nahnat. Můžete nádherně nahnat náskok oproti těm soupeřům. Což se mi tady právě docela podařilo. Most, jo, tady máme most. Tak ten byl jako jednoduše trefitelný. Kdyby měla nějaká prudká zatáčka doleva celkem. To bylo tohle snad. No a vidíte, teď mám všechny checkpointy zelené, takže hodně příjemný. Útes. V poslední chvíli jsem to vybral. Ono jsou tam jakoby různé úrovně nocí, si myslím, že ne všechny noční mapy jsou stejně temné. Potom tam podle mě jsou mapy, kde je větší tma než tady.
Já jsem si původně myslel, že tady to bude jiná mapa, tak to bude až v tom, jak jsem říkal, v té předchozí trati, že v té další nebude moc vidět v noci, tak to není tahle. Tady je ta noc v pohodě. Ale potom to bude asi teda až další série závodů, tak tam je jako noc, kde je dost velká tma, jede ten úplně na otevřeném prostranství a tam je hodně špatně vidět ta cesta. Tady vás to dost vede, tady prostě potřebujete tu spolujezdkyně hlavně na to, aby vám říkala, kde je právě nějaký ten útes nebo hodně prudká zatáčka, abyste na to byli připravený předem, ale jinak prostě jedete víceméně v koridoru, nemáte kam jako uhnout špatně. No a vidíte, jak se mi daří nádherně si držet ten to první místo a furt nabírat další sekundy náskoku. Tak tady to bylo hodně těsný, já jsem se bral, že, teda bral, bál, že nevezmu ten checkpoint, což naštěstí nakonec jsem tam projel. A přes 20 sekund náskok, pořád všechny zelený. Ještě jsem se po tom checkpointu trošku vymás, jak jsem se tam snažil rychle ještě vzít. Nebo zpomalil, takže možná, že tady bude mít červený úsek, uvidíme. Tak, teď jsme vyjeli z té koridorovější části. Ještě máme to pořád dost koridorový. Tak. Po opět zelený úsek a to jsem si myslel, že jsem to zajel dost špatně. No ale vidíme 27 sekund náskok, takže tohle je fakt skvělá mapa na to nahnat si ty sekundy, pokud se vám nepodařily ty předchozí závody. Most a tam už máme cíl, takže pokud se mi to podaří dojet dobře, tak bych mohl mít celou zelenou. Jo, všechny checkpointy zelený, téměř půl minuty náskok. Takže tady poměrně v pohodě, když trošku jedete podle toho spolujezdce. No a tady máme pořadí celkově. Přes minutu náskok vůči druhému. A celkově už máme 80 bodů a jsme už o 10 bodů předtím za námi. Takže tady máme opět gratulaci, získali jsme 7 milionů. No a teď můžeme jít do autosalonu, máme tady skoro 20 milionů a můžeme si nádherně koupit tu oktávečku, kde ji máme. Škoda Octavia koupit. No a s tou pojedeme příště, takže já to tady odkliknu. Příště nás tady čeká Afrika, takže já to tady uložím. No a to bude pro tento díl všechno. Takže já vám opět děkuji moc za zhlédnutí, budu moc rád, pokud zase dorazíte příště, budu moc rád, pokud mi tady zanecháte nějaký ten like, komentář, nebo po případě odběr. No a do příště, ahoj.